Cítíte se dobře? O samotě u obrazovky? Je vám židle pohodlná? Včera zavřeli vaši oblíbenou restauraci. To je mi líto. Nemůžete vyrazit na plánovanou dovolenou. Po aktualizaci telefonu vám nejede vaše oblíbená aplikace. V zimě vůbec nebyl sníh. Bude ještě někdy? V důsledku sucha je zakázáno napouštět zahradní bazény. Letíte do Británie? Nezapomeňte pas. Cítíte se dobře? Zvýšená teplota? Zvýšená teplota oceánů. Zaměstnance nahradí automaty. Havaj zakáže opalovací krémy. Extrémní horka brání letadlům vzlétnout. Konec placení v hotovosti. Jídlo bez masa. Život bez plastů. Změny přicházejí a život na Zemi se musí denně přizpůsobovat. Ať už se nám to líbí, nebo ne. Je to součást nutné adaptace. I my jsme se letos adaptovali. A vám nezbylo než to sledovat. Sledovat online. 55. ročník Akademia Film Olomouc a ČZÚ Filmfest. Desítky a desítky filmů. Je čas vyhlásit ty nejlepší. Vážení diváci, vítám vás znovu u kosmické lodi s názvem Země. Festival jsme tady startovali a budeme tady i končit. Já jsem tady teďka od toho, abych předal cenu AFO Spotlight. Kromě ní budeme ale předávat i dalších 8 cen a jednu diváckou, která bude vyhlášena až po konci festivalu. 3 z těch 8 cen budou v letošním roce oceněny poměrně zajímavými finančními částkami, což je výsledek naší spolupráce se sesterským festivalem ČZÚ Filmfest a řekněme adaptace na letošní výjimečnou koronavirovou situaci. Filmový průmysl a populárně vědecký filmový průmysl nebyl výjimkou, byl jeden z nejpostiženějších v letošním roce a proto jsme se rozhodli filmaře a producenty podpořit více než v minulých letech. Hlavní cena AFO bude tak oceněna částkou $5000, hlavní cena ČZÚ Filmfestu bude oceněna taktéž částkou $5000 a naše společná cena Grand Prize, velká cena obou dvou festivalů, bude oceněna krásnou částkou $10 000. Ale zpátky k AFO Spotlight. AFO Spotlight je nová cena, my jsme ji zavedli v loňském roce a má za cíl ocenit a vyzdvihnout mladého a nadějného filmaře nebo filmařku z českého prostředí, kterého my, jako organizátoři festivalu a dramaturgové, považujeme za jakousi naději v té řekněme, slovenské kotlině. V loňském roce to byl Petr Salaba, kterého jsme vyslali na Světový kongres producentů vědeckého obsahu do Tokia. A v letošním roce to bude, já to mám tady v obálce, i když to vím, kdo to je, protože jsme ho vybírali společně, tak ta obálka je přece jenom důležitá. V letošním roce to bude filmař, velmi talentovaný český režisér a producent, jehož obsah určitě znáte z České televize a mimo jiné si můžete poslechnout velmi zajímavý rozhovor s ním na
vidětavědět.cz. Takže v letošním roce cenu AFO Spotlight vyhrává a na Světový kongres vědy v příštím roce pojede Ivo Bystřičan, český režisér, scénarista, dramaturg a publicista. Ivo, gratuluju. Kdo by z toho mohl těžit teoreticky? A hloupý volič, dobrý volič. Že? Ten se neptá, ten nepřemýšlí, ten to zbaští. Co vás nejvíc baví při těch hodinách? Diskuze. Když mi to zvíře už jsme zdomestikovali a navíc teď to konkrétní zvíře vezmeme a určujeme ty podmínky, ve kterém to zvíře bude žít, tak se stáváme odpovědní za tu kvalitu toho jeho života. Možnost zařadit výrobky z hmyzu nebo celkově i ten hmyz do toho gastronomického kolečka. Ahoj, všechny vás moc zdravím a děkuji velice za ocenění AFO Spotlight, kterého se moc vážím. Pro mě je totiž jako pro dokumentaristu spojení vědy a filmu velice podstatná věc. Věda totiž dokáže vysvětlit jevy, které já si uspokojivě vysvětlit nedokážu. Tím, že sám mám teďka malé dvouleté dítě, tak o to víc oceňuji názornost, jednoduchost a vstřícnost v sdělení. Sám se ji učím proto, abych byl schopen vlastně ty věci nějakým způsobem uspokojivě vysvětlit někomu dalšímu. Vážím si také toho, že se v rámci toho ocenění budu moct účastnit důležitého vědeckého kongresu, o němž si myslím, že mi přinese velkou inspiraci pro můj další chystaný dokumentární film. Čili děkuji mockrát a mějte se krásně. Letošní cenu za osobní přínos popularizace vědy si odnáší vědkyně, která propojuje hned několik vědných oborů a splňuje to, o co se AFO a jeho poselství snaží již několik let, a to je o propojování vědeckých oborů napříč fakultami, napříč humanitními a přírodními vědami. Cenu letos získává česká bioložka, environmentalistka a socioložka Hana Librová za svůj celoživotní přínos, popularizaci vědy a její komunikaci, obzvláště se zaměřením na sociologii životního způsobu a propojení s environmentalistikou. My jí tímhle za její celoživotní přínos, popularizaci děkujeme a posíláme jí cenu. No, jak se to vezme? Já si se domnívám, a ta knížka se s tím netají, že ztraceno všechno je. Ale to ještě neznamená, že se nedá nebo nemůže nic dělat. Myslím si, že cesta je docela prostá. Musím mít tu přírodu upřímně a intenzivně rád. Pokud skutečně ten můj vztah je tak pevný, jako je třeba k mému lidskému okolí, potom si myslím, že ta bezvýchodnost konečná, ta finální a blížící se kapitola, tak ta prostě nemůže mě podrazit nohy do té míry, že bych přestala cokoliv pro tu přírodu dělat. Prostě myslím si, že má smysl paliativní péče o přírodu. Vím, že teda je ta situace vlastně ztracená, že skutečně ty ekosystémy se hroutí a v blízké budoucnosti pravděpodobně dojde k nějakému velkému propadu, ale to neznamená, že nemohu usilovat o to, aby v těchto měsících, letech, dnech prosperovala zvířata, aby na zahradě půda, která je mně svěřena, měla potřebnou biologickou kvalitu. Must buy this much recycled resin instead of virgin. Then you're going to see demand. Then you're going to see investment in recycling. Invisible is becoming visible. L'élection commence maintenant. Vážení diváci, mám tu čest předat jménem České zemědělské univerzity v Praze cenu studentské poroty ČSTU Filmfest
snímku Hlenky Géniové bez mozku. Tvůrcům samozřejmě gratulujeme. Děkuju. This discovery was a giant step in their understanding of how the blob behaves. This creature just kept pushing back the limits of possibility. When you see what Physarum polycephalum can do, it can get through a maze, build efficient networks, escape from a trap, balance its own diet. You start to think, does this organism possess intelligence? Merci beaucoup pour ce prix, c'est formidable. J'avais déjà été primé à Olomouc en 2010 avec mon film L'Esprit des plantes. Et puis je suis venu vous voir en 2013, je pense, pour vous présenter mon film L'Histoire naturelle du rire. Voilà. Donc ça me fait vraiment plaisir d'être primé une nouvelle fois. Et je remercie le jury et tout le monde. Voilà. Merci beaucoup. Vážení diváci, je mi velkou ctí, že můžu jménem České zemědělské univerzity vyhlásit následující cenu. Cena za nejlepší mezinárodní populárně vědecký dokumentární film festivalu ČZÚ Filmfest. Tuto cenu získává film Hlenky Géniové bez mozku. The first thing is that the experiment lasts for 9 days, so you have to follow the same blob for 9 days. Secondly, we did this experiment on 4,000 different blobs. Because if you want to prove that a single-celled creature can learn, which is to say the least unusual, you've got to be sure you can convince your colleagues. That's why we repeated the experiment again and again, 4,000 times. Eh bien, merci beaucoup pour ce prix, c'est formidable. Merci au jury et merci au Festival de Olomouc, ce formidable festival qui fait beaucoup de choses pour les films scientifiques et pour la science aussi, bien sûr. Donc j'avais eu un prix en 2010 et voilà, donc on est en 2020, j'ai de nouveau un prix là, ou même plusieurs. Et rendez-vous en 2030 et peut-être avant, j'espère. Allez, merci encore. You get to know their faces or like the way that they walk. Ça, c'est une compression simple. Probably the only ones in Australia because it's a European colour. Ptáci postupně pozapomínají prohánět perutě po Praze. Y no reconocieron el lugar. Nakonec jsme se jednoznačně shodli na vítězi, tedy na snímku, který se zdá být velice jednoduchý. Jeho styl je skromný a přímočarý, ale díky způsobu, jak byl natočen a sestříhán, jak obratně a pronikavě vyprávěl svůj příběh a jak zkombinoval několik úrovní narrativu, ať už se jednalo o soucitné odhalení ze soukromého života nebo o netradiční přístup k velmi aktuální a palčivé otázce, jestli vlastně dnes existuje definice normálu. Díky všem těmto charakteristikám jej považujeme za mistrovské dílo. Jedná se o upřímné bádání v oblasti genetiky, pohlaví a identity. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na letošním nestandardním ročníku filmového festivalu v AFO za to uspořádání a za to, že přinesli kvalitní snímky a kvalitní podívanou všem fanouškům tohoto festivalu. A je mi velkou ctí vyhlásit cenu za nejlepší krátký populárně vědecký film festivalu AFO, kterou získává snímek Vzácné plemeno.
režiséra Tomase Jose Filda. Moc gratulujeme. 8 ribbons and the 3 medals that I won at the national show in 2009 on the internet, and just wrote Touché underneath it. And then the other day, here in 2018 at the Tasmanian Wyandotte Club, I was quite successful, particularly with the new colour called Tabunt, which is only known in Europe, and also took out quite a few other prizes. The yellow one's the one to get. Robbie Wilson. So I've just heard the great news, the very surprising and humbling news. I wasn't expecting this at all. It's great to hear that people on the other side of the world appreciated the film and Rob's story. The film was made to celebrate difference. I'm glad that you guys appreciated the film. Big thanks to everyone at AFO, especially the jury and everyone who works behind the scenes at the festival for still putting on the festival in trying times this year. Thanks so much, guys, and thanks to all the other filmmakers for entering so there can be a festival. Thanks again. Všechna zvířata mají své emoce. We are suggesting the transfer of forest reproductive material. Přinášíme vám reportáž. Ta jejich vidění světa. tisícům cvičenců spartakiádní skladby. Ropa, uhlie a zemný plyn. Jak se to ohrožení bylo zcela přímé. Že? Dokument o legendárním paleontologovi, jehož jméno veřejnost většinou zná jen v souvislosti s pražskou čtvrtí, se svou důkladností výrazně vymyká klasické televizní produkci. Porota oceňuje široký odborný záběr filmu, který poutavě odkrývá nečekaně dobrodružný příběh světového badatele ve světě českých prvohorních moří. Z dokumentu číší ohromná vášeň i zápal, které budou inspirovat nejednoho diváka. Vážené dámy, vážení pánové, je mi ctí, že mohu touto netradiční formou oznámit vítěze jedné z kategorií. Hejtmanství v Olomouckém kraji prostě podporuje AFO. Podporujeme jej všestranně, nejenom ekonomicky, ale také morálně a i svou vlastní účastí. Takže já vám v této chvíli řeknu, kdo je ten šťastlivec. Takže pozor. Akademia Film Olomouc. Cena za nejlepší český a slovenský populárně vědecký dokumentární film festivalu AFO. Joachim Brandt, Ztracená moře. Režie Pavel Jirásek. Vítězi gratuluji a věřím, že příští rok se uvidíme naživo. O Barandovi zlé jazyky tvrdili, že byl držgrešle. Pravdou je, že veškeré prostředky věnoval práci. Své knihy vydával soukromě a vynaložil na ně během 32 let téměř 200 000 zlatých. Pro běžného českého smrtelníka tehdy neuvěřitelnou sumu. Nemenší výdaje představovaly nákupy odborné literatury a zahraniční i domácí terénní cesty. A armáda jeho vyškolených sběratelů a skalníků se také rozrůstala. Jejda, zatímco nám zakazují spoustu báječných věcí, tak my ale natáčíme. Cyklus Magické hlubiny o přírodě a o vědě. Možná, že bude k vidění i na příštím ročníku festivalu. No a cena, to víte, že máme ohromnou radost. A díky patří především festivalu. Nejen za tu cenu, ale za to, že pravidelně naše snímky promítá. Potom děkujeme České televizi, že tyhle ty filmy vyrábí. A za třetí musím já poděkovat celému týmu, který je báječný a občas toho udělá hodně za mě, takže já se můžu promenádovat a koukat po okolí. No a tamhle vidím už nějakou užovku, takže se mějte.
We all are astronauts on space. You are fake news. This would be a 4. Díky originálním filmovým postupům kombinující skvělou kameru s hudební a zvukovou stopou byl dokument snadno srozumitelný a zábavný pro širokou veřejnost. Tento film dokáže spojit nejdůležitější aspekty vědeckého dokumentu a čistě zábavného filmu. Vážení přátelé, po více než 14denním online maratonu AFO zde máme vyhlášení jedné z cen, která je obzvláště důležitá. Je to cena studentské poroty AFO. Podíváme se, který pak film to byl a na který se můžete stále ještě online podívat a strávit tak nádherný romantický večer. Ten film se jmenuje Helenky, géniové bez mozku, takže nikoliv Láska nebeská, nikoliv Terminátor, váš večer bude směřován tady k tomuto titulu. Režie tvůrce francouzský Jacques Mitch. Gratulujeme a přejeme vydatný zážitek. In a maze, along with a source of nutrition, will it find the way? The blob deploys its network of veins to set off on the hunt for food. And it doesn't get lost in the labyrinth. It finds what it's looking for. Merci beaucoup pour ce prix, c'est formidable. J'associe mon producteur et puis toute mon équipe. Aude Dussotour, la chercheuse de mon film. Et puis aussi Steve McQueen qui joue dans mon film, c'est formidable. Voilà, merci beaucoup. Porota by ráda ocenila letošního vítěze mezinárodní filmové soutěže festivalu AFO za oslavu vědeckého procesu a poselství vzbuzující naději, že stav našeho životního prostředí a biodiverzity se pořád dá obrátit k lepšímu. Na pozadí výzkumu několika fascinujících vědců dokument odhaluje nejen ničivou sílu lidského působení na jiné živočišné druhy, ale také poznatky, které je mohou zachránit před vyhynutím. Film je nejen krásně natočen a strukturován, ale také nám nabízí hluboký vhled do tajemného světa přírody. Vážené dámy, vážení pánové, všichni víme, že letošní ročník Akademia filmu Olomouc je v mnoha ohledech specifický. Jedinečnost spočívá mimo jiné v tom, že všechny ty úžasné filmy běží online a mohli jste se na ně dívat na internetu. Já jsem se snažil poctivě zhlédnout všechny filmy a mám samozřejmě mezi nimi svého favorita, ale musím říct, že všechny filmy, které jsem viděl, jsou opravdu skvělé a dělají AFU čest. Nicméně vyhrát nakonec může jenom jeden film. Já mám samozřejmě svého tajného favorita a jsem zvědav, zda vyhrál, anebo vyhrál nějaký jiný film. Tak mi dovolte, abych otevřel tuto magickou obálku a oznámil jméno vítěze. Dámy a pánové, je to tady. Cenu za nejlepší mezinárodní populárně vědecký dokumentární film festivalu AFO 2020 získávají Pravidla Serengeti od režiséra Nicolase Browna. Gratuluji. Not see people, just be in the forest. I got to know the good bird watching spots over, I'll say, a 200-mile radius. One by one, I saw all those places go under the bulldozer. I
watch the birds just disappear. It's just nothing like it in the way it used to be anymore. Hello, Czechoslovakia and science fans. Thank you so much for this award. I'm really, really honored. Sorry about the shaky camera work here. I really owe this award and want to dedicate this award where the credit is due, and that is the work of the scientists that spent, in some cases, 50 years of their lives in the field making these discoveries. Their tireless efforts carried them right through to the end of their life. Of course, a special thanks and gratitude to Bob Payne, who passed away during the making of the movie. But Bob was so gracious. He actually allowed us to film him in the last moments of his life, and that, I think, it shows you the dedication that scientists have to their work and to communicating what it is they're discovering and communicating how important it is that we understand more about this world that we live in. So thanks again so much for the award, and I wish you all well. God bless, and be well in this difficult time. Bye-bye. Thanks. The things those biologists, physicists, and mathematicians are discovering are taking us on a very strange journey indeed. They're leading us into a whole new field of science, one in which the word intelligence does not imply the need for a brain. This is the true story of the Blob. We are nature, defending itself. It isn't up to me what's going to happen next. It's up to the thing that's out there. The thing that in the back of your consciousness you've known the entire time is there. There's almost a feeling of déjà vu. Vážení diváci, já jsem zpět tady v potemnělém sále, abych vyhlásil poslední a hlavní cenu letošního online festivalu. Tohle to není kus plutonia, ale artefakt od uměleckého skláře Davida Wallnera, takové propojení vědy a technologie, který mimochodem ve tmě zeleně svítí. Více o něm ale můžete přečíst na vidětavědět.cz. Zároveň, než cenu předám, bych rád poděkoval vám divákům. Vy jste důvod, proč festival děláme, a obrovsky nás nadchl váš zájem a vaše přízeň. Skutečně moc vám děkujeme a těšíme se na vás v příštích letech. Zároveň bych chtěl poděkovat štábu, který s obrovským nasazením celý rok ten online festival, původně offline festival a potom online festival chystal. Dneska už můžu říct, že se nám to povedlo a všem, každému jednotlivci ve štábu patří obrovský dík. A zároveň je také nutné poděkovat a vyzdvihnout všechny naše partnery a přispěvatele. Bez nich a bez jejich finančních prostředků by ten festival prostě a jednoduše nebylo možné dělat. Moc vám děkujeme. A teďka už zpátky ke Grand Prize. Vy jste viděli 3 ukázky na superfinalisty téhleté ceny. Všechny ty 3 snímky
jsou i v kontextu nejen letošního roku, ale i minulých let skutečně špičkové a naprosto výjimečné. Ať už vyhraje kterýkoliv z nich, tak my budeme mít obrovskou radost. A také v tom letošním výjimečném roce jsme se rozhodli, kromě téhleté nádherné ceny, tohletoho artefaktu, jim udělit finanční odměnu $10,000. Takže Grand Prize letošního online festivalu vyhrává, tady mám obálku, Once You Know, když už víš, Emanuela Capelléna. Z toho mám obrovskou radost, protože tenhle ten film je vším, o čem je AFO a proč to, co děláme, děláme. Je to o tom, že jsme jako civilizace na křižovatce a musíme s tím něco dělat. Ještě jednou gratulujeme a doufáme, že Emanuela tady přivítáme v příštím roce naživo. Díky moc a mějte se hezky. Voilà ce que c'était les soldats du maquis. Je suis là, mon frère est là, Dédé Petit est là. Since runaway climate change and energy depletion will force choices upon us, how will we decide what to leave behind and which values to uphold and defend? Hey everyone, this is Emmanuel Kaplan, director of Once You Know, and we just heard the news, but these guys behind me who are part of the team don't know yet, so I'm going to tell them right now, and I'm going to film them while I'm telling them the news. So everyone, I wanted to let you know that we have just won the grand prize of the AFO and Life Sciences Festival in Czech Republic. And we first prize. And we also got second prize honorary mention from the CZZU festival. So we just got two prizes, yes. And the first prize is €10,000. Thank you. So thank you so much, everyone over there on the other side of the mountains. And well, this is the team. They've been working very hard on the film. This is Patrick, our distributor for the theaters in France, and Clarisse, who's been producing the film with me. We also have the chance to have Pablo, who's one of the protagonists in the film, and we have Charlotte here, who is working on the impact campaign for the film. And over there, we have our intern Joris, who's also working really hard to bring the film to all the festivals. So thanks to all of you guys from all of us. Cheers. Take care. Tohle jsou oni, ti nejlepší v roce 2020. Vítězové a jejich krásné ceny, které jim posíláme do všech koutů světa. Děkujeme, že jste s námi byli. Děkujeme, že jste se adaptovali. Na viděnou příští rok. Osobně nebo online. AFO 56. Watch and know.